tou přidanou hodnotou pro každého občana České republiky je demokracie. První pád, kdo co? Demokracie. Druhý pád, bez koho, bez čeho? Bez demokracie. Český jazyk v tom rozdíl nevidí. Spatřuje rozdíl český občan? A co český premiér? Andrej Babiš hostem první hodiny Otázek. Přišli s manželem, protože nesouhlasíme s vývojem České republiky. Lidé v ulicích českých a slovenských měst. Nepříliš obvyklý zážitek. Na Slovensku demonstrace vyústily ve vážnou vládní krizi. Jaké pokračování budou mít v České republice? Také o tom už za okamžik. Vyšetření proběhlo, zase pouze to, že tam nepatřím. Připlácet si na zdraví z vlastní kapsy. Jezdit za praktickým lékařem do vedlejšího okresu a na operaci do Prahy? O tom, co může čekat pacienty, budou diskutovat ministr zdravotnictví v demisi Adam Vojtěch a lékaři Pavel Pavko a Marek Hilšer. I to jsou témata, o kterých se po dnešních Otázkách začne mluvit s nadhledem a v souvislostech. Hezké nedělní poledne vám všem, divákům jedničky i zpravodajské 24 České televize. Psal se rok 1989, rok vítězství demokracie v někdejším Československu. V lednu roku 1989 se takové vítězství ještě zdálo nemožné. Na Václavském náměstí si lidé chtěli připomenout 20. výročí oběti Jana Palacha. Shromáždění samozřejmě nebylo povoleno a bezpečnostní složky totalitního režimu tvrdě zasáhly. Brutální útoky vyvolaly nové demonstrace. Opět násilím potlačované. Protesty skončily po 5 dnech. 10 měsíců poté, po zásahu na Národní třídě, se režim začal hroutit. Na jedné z demonstrací se před 100-tisícovým davem na Letné někteří příslušníci pohotovostního pluku omluvili. Zazněla krom jiného i tato slova. Pevně věříme, že už se nikdy nestane to, aby lidé této země stáli proti sobě. Po necelých 30 letech lidé této země opět stojí proti sobě. Někteří v pondělí vyšli do ulic 11 měst v celé zemi. Přivedl je do nich mimo jiné někdejší příslušník pohotovostního pluku, později policista a nyní komunistický poslanec Zdeněk Ondráček, respektive jeho neschopnost uznat, že na svou minulost u pohotovostního pluku by nemusel být zrovna tak hrdý. Své čerstvé funkce v čele komise pro kontrolu generální inspekce bezpečnostních sborů se Zdeněk Ondráček tento týden vzdal. Za své chování v roce 1989 se nikdy neomluvil. Profesně své chování hájil. Proč? To lze pochopit z jeho slov, pronesených v tomto týdnu v poslanecké sněmovně. Když někdo je v koncích, tak hledá, co se dá. Vám se podařilo zpochybnit volbu. Když na podruhé se vám to nepodařilo, tak si myslíte, že jste svolali demonstrace. No, chtěl bych vám, vážení kolegové, z pravé části politického spektra, já vás nazývám demokratická žumpo, říct, že ano, děkuji vám za potlesk. Chtěl bych vám říct, že nebuďte tak namyšlení. Nebuďte tak namyšlení, kdyby šlo o těch pár desítek a stovek lidí, tak se vám vysměji. Mě k mému rozhodnutí, které přednesu nakonec, rozhodně nevede pár desítek či stovek, nebo jak vy nazýváte, tisíce demonstrantů, které jsou v ulicích. Úterní slova poslance Zdeňka Ondráčka. Demonstrace se chystají i v příštím týdnu. Prvním hostem Otázek premiér v demisi, lídr hnutí ANO Andrej Babiš. Vítejte po roce v Otázkách. Hezké nedělní poledne vám přeji, pane premiér. Dobrý den. Jaké emoce, pokud nějaké emoce ve vás vzbuzují ty obrázky z pondělních demonstrací v 11 městech České republiky? Tak samozřejmě je to nešťastná kauza, ale je potřeba si říct i trošku z té historie. A pan Ondráček je ve sněmovně už druhé volební období a on byl vlastně členem komise BIS, to znamená Bezpečnostní informační služba, co je ještě důležitější instituce než GIBS. Ale ano? Nezastával nikdy v žádné komisi vedoucí funkci, o to jde.
Ano, ale vlastně všichni, kteří ho volili do komise, a já tady mám vlastně sjetinu, on byl zvolen 12. prosince 2017 do komise GIBS. Dostal 173 hlasů, celá ta komise. A kdo ho volil? Pan Fiala, Černochova, Benda, Bartoš, Michálek, Bartošek, Bělobrádek, Ferry, Kalousek, Pekarová, Adamová, Farský, Rakušan, Gazdík. Všichni ti, kteří vlastně na to poukazují, a oni věděli, že v rámci rozdělení výboru ve sněmovně byla jasná dohoda, že šéf komise GIBS bude z KSČM. Ano? Takže vlastně oni už tehda nepřímo ho zvolili. Samozřejmě vy jste nechtěl, aby Zdeněk Ondráček byl v čele komise pro kontrolu. Já jsem byl vyzván s jedním z prezidentských kandidátů. Michalem Horáčkem, ano. A my jsme ho vlastně třikrát nezvolili a žádali jsme KSČM, aby nominovali jiného kandidáta, protože jsme věděli, že tady je zase taková atmosféra, že novej únor a tak dále, co je nesmysl samozřejmě. A bylo to zneužito. A já jsem přesvědčen, že vlastně v pátek, jak byl de facto zvolen, tak nebyl zvolen jenom našimi hlasy, ale že skutečně i v zákulisí jeden poslanec z opozice se nám vysmíval a my jsme ani nepočítali, že bude zvolen, protože jsme znovu chtěli žádat komunisti, aby nominovali jiného kandidáta. Co protože jsme věděli, kdybyste byl principiální, co možná námitka, že jste měl v rámci svého poslaneckého klubu své poslance přesvědčit o jednotném hlasování a pak nemusel být Zdeněk Ondráček zvolen. Ano, co tato námitka? Ta námitka je relevantní. Já jsem odcházel z klubu s tím, že klub je víceméně rozpolcen. Já jsem řekl můj názor. O to víc, že teďka máme vlastně kauzu, kterou vyvolal šéf GIBSu pan Murín, tak jsem řekl, ne, to je špatně, bude to problém. A bylo mi řečeno, že zkrátka nebude zvolen. A mimochodem, kdyby teda ty oponenti, ta opozice tolik chtěla, aby nebyl zvolen, tak tam chybělo jejich 23 poslanců. A já jsem přesvědčen, že oni k tomu přispěli, aby tady se mohlo demonstrovat. Samozřejmě údajně ty demonstrace byly objednané 4 dny dopředu. Já to nevím. Ale samozřejmě demonstrovalo se i proti mně. A je otázka, jestli skutečně to není jenom záminka. A samozřejmě já jsem od prosince žádal pana Ondráčka, aby se omluvil, aby projevil nějakou lítost. Ano, ale bohužel jsem nebyl vyslyšen a já jsem se potom omluvil. Chtěl jsem to napravit v neděli večer, kdy jsem řekl, že teda, že s ním nesouhlasím, no a dostal jsem vlastně druhou dávku nenávistných různých SMSek a tak dále. Jaké poučení si berete z tohoto příběhu, když připouštíte, že bylo vaší chybou, že jste jako lídr strany neřekl svým poslancům, že by mělo být jednotné hlasování? Jaké poučení si z toho berete pro obsazení nového šéfa Generální inspekce bezpečnostních sborů? Mají mít předsedu komise komunisté, ano nebo ne? Ale to bylo domluveno na úrovni všech parlamentních stran a hnutí. To byla jasná domluva. Jako vraťme se na počátek. Měla by tato domluva po tom všem, co se událo v uplynulých 14 dnech platit? Ale měla by mít tam byly domluvy, prosím vás, my jsme jako hnutí ustoupili. My jsme nechtěli dva místopředsedy sněmovny. Mohli jsme mít na to, ale máme na to nárok. Z těch 9 kontrolních výborů jsme nechtěli ani jeden. Nech si nás kontrolují od rána do večera. Nemám s tím problém. Ale byla jasná dohoda a všech, že to patří KSČM. Ano, oni to věděli. A volili všichni toho pana Ondráčka, takže... Proto se vás teď ptám, jaké poučení? Měla by mít KSČM pro opakovanou volbu předsedy komise pro kontrolu Generální inspekce bezpečnostních sborů. Měla by tuto funkci mít KSČM? Ale proč by neměla, když to bylo tak domluveno? A přece ty dohody se mějí a mají se dodržovat. Proč by neměla? Vy tedy počítáte že KSČM přijde s jiným kandidátem? Ano, ale pane redaktore, když u vás byl v televize pan poslanec Benda, tak on seděl s panem Ondráčkem v komisi BIS asi 4 roky a tomu nevadilo. Teďka zrazu vadí Ondráček. Pan Ondráček se stal vyšetřovatelem policie na základě rozhodnutí ministra vnitra, pana Rumla za ODS. Tak proč právě teď
je problém Ondráček. Já si myslím, opozice tvrdí, že jde o jinou funkci, protože byl řadovým členem komise, tady má být předsedou komise. To je jenom záminka, aby mohli vlastně napadat a vlastně útočit na hnutí, aby ten klub byl rozpolcen. A já jsem byl taky jako překvapen vystoupením některých kolegů v rámci ty rozpravy. Mluvíte třeba o vašem poslanci Bláhovi? Například, ano. A negativně jste byl překvapen. No tak to nebylo moc šťastné, toho jeho vystoupení. Takže tady se navodila atmosféra, že je nový únor, co je absolutně nesmysl. Vždyť si vzpomeňte, KSČM měla v roce 2002 40 poslanců. A dneska jich má 15, tak jaký ohrožení února, co je to za nesmysl? Proč dneska někdo říká, že KSČM je nedemokratická strana? Vždyť oni mají sjezd, mají volby, je tam více do kandidátů. A pokud někdo s tím má problém, tak jste měli tady, já jsem tady nebyl, já jsem se vrátil až 1991, je postavit mimo zákon. Ale s KSČM spolupracovali všichni. Jejími hlasy byl zvolen i pan prezident Klaus. Ano, proto je možná teď překvapivé, že zrovna komunisté chtějí navrhovat na jednu z nejbližších schůzí bod programu privatizační zločiny, když to byla právě KSČM, která dvakrát zvolila hlavní symbol privatizace v 90. letech, tedy Václava Klause. Ale to nechme stranou. No. Vy tedy očekáváte, že KSČM přijde s jiným nominantem, což by znamenalo, že Zdeněk Ondráček, protože KSČM, pokud se nemýlím, tak má v komisi pro kontrolu GIBS pouze Zdeňka Ondráčka, takže bude muset KSČM přijít s jiným poslancem, který se stane členem komise pro kontrolu GIBS, aby měla KSČM předsedu komise. Chápu já, to správně? Já nevím. To očekáváte. Já skutečně nevyjednávám o těch komisích ani v parlamentu. Já se starám o vládu a to, aby jsme plnili program, i když jsme v demisi, a já myslím, že se snažíme a projednáváme zákony a pouštíme do sněmovny, aby to sněmovna projednala, schválila. Takže já nejsem účastněn, ani neznám teď, co se stane. Neměl byste si to pohlídat s ohledem na to, co se stalo? Proto se ptám, když říkáte za A, že KSČM by měla mít šéfa také komise. Také byly dohody v rámci sněmovny. A vy říkáte, že by měli platit. No, tak dohody by měly platit. Pak ale znamená, že KSČM musí přijít s jiným poslancem do komise pro kontrolu GIBS. Já to skutečně nevím. My jsme s nimi nejednali o tom. Já jsem jednal s panem předsedou o tom, jak budeme vyjednávat dál, jestli budeme vůbec vyjednávat, protože KSČM má pocit, že my jsme je nějakým způsobem podvedli. A to není pravda. Oni dobře vědí, že my jsme nechtěli, aby pan Ondráček byl předseda. A třikrát nebyl zvolen. Ano? A to, že byl zvolen v pátek, tak tomu někdo dopomohl, kromě samozřejmě nás, ale to nestačilo, někdo jiný, aby to mohl zneužít a na nás útočit. Aby ten cíl je vlastně rozpůlit ten klub, oslabit to hnutí, zbavit se Babiše. No samozřejmě. Ano, proč teďka lidi chtějí zase protestovat? O tom si budeme povídat, o fungování demokracie v České republice. Když se podíváme na rozdělení funkcí v poslanecké sněmovně, jak dopadlo vyjednávání a jaké jsou počty. Jestli jde o rovnoměrné zastoupení k výsledkům sněmovních voleb v říjnu. Vítěz voleb hnutí ANO se 78 mandáty získalo předsedu sněmovny, 7 předsedů výborů, 2 předsedy komisí. ODS 25 mandáty má místo předsedu sněmovny, 3 předsedy výborů a 2 předsedy komisí. Piráti SPD, kteří mají shodně 22 poslanců, získali jednoho místo předsedu po dvou předsedech, jak výboru, tak i komisí. Komunisté mají sice jen 15 mandátů, ale zastoupení ve vedení i ve výborech mají úplně stejné jako Piráti a SPD, kteří měli lepší volební výsledek. Proto říkám, že si komunisté nemohou, pane premiére, stěžovat, protože mají takový počet křesel a vedoucích funkcí, který neodpovídá jejich volebnímu výsledku. Jen s tou výjimkou, že kritizovaný Zdeněk Ondráček se v úterý vzdal předsednické funkce komise pro dohled na činností GIBS. Sociální demokraté, kteří získali stejně poslanců jako komunisté, mají sice také místo předsedu sněmovny, ale mají pouze jednoho předsedu výboru a jednoho předsedu komise. Zbylé tři strany mají zbylé čtyři funkce. Politika je profese, vyjednávání k ní patří. Proto se ptám, vezmete tuto agendu pro vaše další vyjednávání s Vojtěchem Filipem? Tedy kdo obsadí předsedu komise pro kontrolu generální inspekce bezpečnosti? Tak teda vraťme se zpět, co se stalo po volbách. 24. října 2017 jsem jasně řekl,
to znamená 3 dny po volbách, že máme z ODS 103 mandátů ve sněmovně, ano? A my jsme začali vyjednávat o složení sněmovny a spěchali jsme, protože jsme chtěli jít do vlády, protože jsem já chtěl jít na Evropskou radu, protože jsem chtěl konečně bojovat za naše zájmy v Bruselu. A my jsme projednávali složení sněmovny s každým. A ODS jasně řekla, chceme školský výbor, chceme bezpečnostní, chceme ústavní a chceme tam pana Klause, paní Černochovou, pana Bendu. My jsme to všechno zaznamenali s každým a potom mělo být finální jednání a my jsme řekli, jo, my s tím nemáme problém. A teď přišel zrazu Demokratický blok a zbourali vlastně všechno. Můžete se vrátit k té otázce, ať ukončíme debatu, která se týká Zdeňka Ondráčka. Budete chtít s Vojtěchem Filipem jednat o tom, aby, když nechcete, aby Zdeněk Ondráček byl předsedou komise pro kontrolu GIBS, on rezignoval, ale tak aby komunisté dali jiného kandidáta? Já se musím poradit s kolegy, s panem Faltýnkem, on vede ty jednání a samozřejmě budeme o tom vést jednání, ale já teďka vám neumím na to odpovědět, to skutečně není ani moje kompetence, neřeším to, ale určitě to budu iniciovat a musíme se poradit, jakým způsobem vlastně to nové uspořádání, ale ty dohody by měly platit. Ano? To znamená, aby KSČ mělo předsedu komise pro kontrolu. Ale problém je v tom, že skutečně pan Ondráček byl vyšetřovatel, rozumí ty problematice, asi tomu nejvíc rozumí ze všech těch členů ty komise, byl v minulosti v komise BIS, takže samozřejmě on po odborné stránce je člověk na svém místě. A tady vznikla otázku, tahle aféra. Jestli je po morální stránce, když hájí, ale což se nelíbí ani vám. A to nevadilo ODS 2013 nebo ostatním po morální stránce, že seděl v té komisi BIS? Podívejte, já jsem tady minulý týden jsem tady griloval opoziční politiky. Pojďme se teď bavit právě o postoji ANO. Vy jste lídrem hnutí ANO, proto se vás ale na to ptám. Ale my jsme řekli jasně KSČM, že to je špatně, že je to nějaký symbol nějaké minulé doby. To je hlavně náš problém, že se stále vracíme 30 let naspátek, místo toho, aby jsme diskutovali, co bude, jaká je perspektiva, jaký potenciál naší země, že potřebujeme se vrátit tam, kde jsme kdysi byli za první republiky a tak dále. O tom se nikdo nechce bavit. Jenom tady stále se napadáme, vracíme se do minulosti. Bychom se už konečně měli vyspořádat s tou minulostí. Otázkou je, zda je vhodným vypořádáním, když někdo hájí bytí studentů a svoji... Ale kdo to hájí? Já to nehájí, to odsuzuje. Zdeněk Ondráček, proto se vás ptám. Já jsem ho vyzval. Jestli si tu věc pohlídáte, protože zjevně se vám začíná stávat to, co ostatním premiérům. Že necháváte tu věc na vašem předsedovi poslaneckého klubu Jaroslavu Faltýnkovi a říkáte, že se jim do toho nebudete plést, ano. A pak nesete následky, jako Andrej Babiš, že jste kritizován, že jste neučinil dostatek pro obranu demokracie a že tady Zdeněk Ondráček je zvolen i poslanci hnutí ANO. Jak jsem neučinil dostatek? Já jsem se dokonce omluvil. Dokonce jsem v neděli napsal, že to chceme změnit, takže jsem udělal všechno. A to, že jsem jestli v pátek, protože jsem odcházel... Předejít, pane premiére, jestli šlo té situaci předejít. Ano, byla to moje chyba. Já jsem se už omluvil. Asi je moje chyba, že nemám dostatek času na komunikaci s klubem. Já teď pozvu klub někde přes víkend, aby jsme šli někam na celý den, protože já ani některý ty lidi pořád neznám. A budeme si to vyříkat jako klub. A musíme si taky vyříkat perspektivu vlastně, jak ten klub se zachová, když teda bude na stole nějaký návrh na důvěru nebo toleranci, jak budou hlasovat. Protože ano, to jsem zanedbal, ale já nejsem předseda klubu, je to chyba. Teďka, proto se vás ptám, jestli se vám nestává to, co se stávalo ostatním premiérům, ale že klub šel mimo představy předsedy, ať už ČSSD. Ale tak my jsme demokratické hnutí a každý se tam vyjádřil a ten klub je pravda, že byl rozpolcen v této kauze. A já jsem teďka měl přijít a je znásilnit a ano, já jsem něco řekl, že to není dobře, že jsme to ani nechtěli a my jsme to KSČM nikdy neslíbili. Ale není to dobře a teďka samozřejmě se budu snažit tomu předejít a pozvu klub na nějaké setkání celodenní, aby jsme si to lépe vydiskutovali. Tady
Teď nebo nikdy, to je slogan pod vaší smlouvou, kterou jste publikoval. Já jsem si ji taky vzal. Vzal jste si ji taky. Já mám ještě, já mám takovou vy máte, bílou. No, ne, máte A já jsem ji čet a všechno plním. To tak tam to si tedy hned probereme. Když vezmu bod 3, budu podporovat a rozvíjet demokracii v České republice, chránit svobodu a důstojnost každého člověka. Tedy bod 3, oné smlouvy, jak to teď vidí diváci. Co vlastně budete chránit v souvislosti s demokracií? Co chcete chránit v souvislosti s demokracií? Tak já jsem stále označován za nějaké nebezpečí demokracie. A řekněte mi, v čem já jsem nebezpečí demokracie? Co jsem já za moji politickou kariéru udělal špatně? Ano. A vy teď ku příkladu, berete, vy si berete beru do si vaši knížku. Ano. Ale to je vize, pane redaktore, to je vize na 18 let a to není náš program. A co se týká stávající naší pozice a našeho programu, my neplánujeme žádné ústavní změny, žádné změny v parlamentu nebo v justici nebo státní zastupitelství. To mi garantujete, když to vezmeme postupně. Ale protože vy jdete číst nějakou vizi, kde mluvím, že by poslanců mohlo být 101, ano, ale to je nějaká vize, ale my to nemáme v programu. Jo? Takže vy vždycky vlastně to používáte, abyste vlastně tady něco řekl, co je ve vizi. Ale vize je dlouhodobá, to není jenom pro nás, to je pro všechny občany této země. My jsme to napsali. Ano. Já jsem druhý po Baťovi, který napsal konkrétní vizi. Dostalo to 350 tisíc občanů, s tím jsme mimochodem i vyhráli volby. Podepsal jsem 75 tisíc knížek a ta knížka je skvělá. A ta knížka je skvělá v té druhé kapitole, kde já říkám, že my potřebujeme se dostat tam, kde jsme byli. Za první republiky, na špičce Evropy, na špičce světa, 1918 až 38. Protože v této zemi žijí strašně šikovní lidi, kteří jsou úspěšní. A my se potřebujeme vrátit tam, kde jsme byli. A proto, když se podívám na stránku 129, takže nepočítáte s tím, že by v tomto funkčním období jste předkládali změny ústavy, které budou snižovat počet poslanců? Určitě ne. Určitě ne. No tak vy jste asi nečetl náš program. Četl jsem váš program. Tam ale to není program, ale to je vize. Ale tam máte sousloví o efektivnější poslanecké sněmovně, efektivnějším parlamentu. Ano. Mohou tam být různé kroky. Proto se vás ptám, jestli jedním z těch kroků nebude to, že byste přišli s tím, co máte ve vizi. 101 poslanec? Určitě ne. Ani to není možné, ani to nechceme. Jedině, co my chceme, je, aby se do Senátu nevolilo dvojkolové, ale jednokolově a je to dobré i pro lidi a ušetříme peníze a to je všechno. Nic a to je jediná, tam není. To je jediná změna, se kterou přijdete. Kterou máme v programu, ano, v tomto funkčním období. No, protože když jsem přepočítával mandáty, pokud byste měli 101 poslanců, to znamená, redukoval by se počet poslanců. Ale proč o tom mluvíte, když to není na stole? Jako, to je nějaká vize, je pozitivní, nech si to lidi přečtou. Ano. Je to skvělá knížka. Je přeložena do angličtiny, já ji rozdávám i v Evropské komisi, i ministrům ji dávám. A je to o České republice, o našem národě, který je strašně šikovný. Strašně šikovný. A dneska není na špičce Evropy. A my máme ten potenciál se tam dostat. Tam si jenom proto, jaký je váš vztah v rámci té dlouhodobé vize k opozici. Protože pokud by byly uskutečněny tyto ústavní změny, které máte v té dlouhodobé vizi, tak typněte si, kolik byste získal mandátů. Ale vždy to je jenom, ale to je na 18 let, to je jenom racionální. Ne, ale tak si jenom typněte. Typněte, kolik byste měl mandátů ve 101 členné poslanecké sněmovně. Ale já podle nevím, výsledku. já se s tím skutečně nezabývám. Já se teďka zabývám navýšením důchodu, slevami na jízdné, rodinnou politikou, potřebuje, aby se tady rodilo více dětí, potřebuje na to materské školky, potřebuje na to startovací byty. Ale to jsou věci, které já řeším. Jen se vás ptám, ale toto jsem nikdy nepočítal. Po dobu 94 mandátů ze 101 byste měl. To je nesmysl přece. Ne, to není. Je to tak? Pokud platí. Ne, tak prosím vás, to je skutečně zbytečná debata a já znovu prohlašuju, že nebudete měnit ústavu. Je nějaká vize, která jenom vychází z nějakého rácia, když to propočteme na ostatní země, tak by to bylo tolik. Ale to není na stole a určitě s tím nepřijdeme a je to podle mě zbytečná debata.
Tam se i na základě toho, že rekonstrukce státu, kterou jste vždy považoval za důležitou občanskou iniciativu... No bez vás by nikdy rekonstrukce státu neprosadila za bývalé koalice to, co prosadila. A teď rekonstrukce státu přichází s iniciativou, kterou podepisují tisíce lidí. Hlídejte s námi mantinely demokracie. Proto se v návaznosti na vaši smlouvu s voliči ptám, jaká je vaše podoba demokracie, když jste kritizován za to, že demokracii chcete omezovat. A v čem, prosím vás? V čem chci omezovat? Konkrétně řekněte mi jednu věc. Vycházím z rekonstrukce státu. Ku příkladu rekonstrukce státu konstatuje, že vláda zajišťuje nezávislost, odbornost i potřebnou finanční a personální kapacitu výboru pro personální nominace, který posuzuje obsazování orgánů podniku vlastněným státem. V tom vládním výboru pro personální nominace došlo k zásadním personálním změnám. Jakým zásadním? Normálním personálním změnám, protože nominanti za naše koaliční partnery byli nahrazeni úředníky. Ano? A já jsem byl ministr, který navrhl přece nominační zákon do dozorčích rad. A byl zamítnut... Ivona Charouzdová je úředník, když je zahnutí ANO v tom personálním výboru teď nově? Ne, tu jsme nominovali kdysi dávno. Ano, ta byla za nás. A teďka jsou tam ani, já nevím ani, jak se jmenují. Já myslím, že jeden tam... Jeden je šéf úřadu vlády Radek Augustin. Pane redaktore, prosím vás, jako my pokud děláme personální změny, tak skutečně máme na to důvod. Ano, a já jsem to i zdůvodnil v pátek. A já chci říct jenom to, já jsem navrhoval nominační zákon. A samozřejmě se nelíbil, protože co jsem tam napsal, aby v dozorčích radách neseděli bývalí senátory a poslanci, to se nelíbilo bývalí sněmovně. A teďka v pátek v rámci rozpravy pan poslanec Michálek za Piráty řekl, my máme připravený nový nominační zákon, tam mi to tam hodil, potom se mi sice omluvil, já to akceptuju a já jsem mu řekl, pane Michálek, já s tím nemám problém, vy budete slavný a my vás podpoříme, stejně jak jsme podpořili váš zákon ohledně rozšíření kompetencí NKÚ. Rekonstrukce státu se tudíž nemusí bát. Samozřejmě, že... Ale prosím vás, pan Franc musí oficiálně přiznat, že kdyby nebylo nás, tak nikdy registr smluv neprošel, protože na koaličních jednáních ČSSD a KDU vždy byli proti. Ano, a my jsme to protlačili. A on to dobře ví. Bylo období, kdy jsem ho vydal častěji než moji manželku, pana France z rekonstrukce státu. A to platí stále, že ho vydáte častěji? Ne, už to neplatí. Už dáváte přednost manželce. Ale to je zajímavé, ano. Já vám můžu říct, že budu mít schůzku s panem France a s panem Patrikem za Děti země, který nám tady paralyzuje výstavbu dálnic nebo obchvaty Břeclavy, Přerov, Frýdek Místek, aby jsem ho spoznal, aby jsme si promluvili, proč to dělá. I tu D1 nám zdržel o rok například. No? V bodě 19 svobodná média rekonstrukce státu konstatuje, cituji, projednávání výročních zpráv mediálních rad není využíváno k omezení nezávislosti veřejnoprávních médií, konec citátu. Je to váš předseda volebního výboru Stanislav Berkovec, který požádal Radu České televize o zpětné dodání výroční zprávy za rok 2016 do poslanecké sněmovně, byť ji minulá poslanecká sněmovna nestihla projednávat. Záhy poté prezident republiky Miloš Zeman dá radu poslancům, že ve sněmovně jsou dvě výroční zprávy České televize a že je možné vyměnit radu České televize, potažmo management České televize. O tom nic nevím, já jsem se to dozvěděl před poradem, jak jste mi to říkal, že pan Berkovec, já to nevím. A já nevím, proč si to vyžádal, ani neznám jeho funkci. Je předsedou volebního výboru. Jasně, pane Rem, prosím vás. Ale že vy neznáte svého předsedu volebního výboru. A nemůžu já všechno znát, tak já skutečně se zabývám vládou a nemůžu znát všechny výbory, nevím. Musíte si dát pozor na své vlastní, pane premiére. Dobře, můžu teda něco říct? Jestli pane redaktore, je účel těch dvou výročních zpráv, které jsou ve sněmovně, aby nebyly schváleny, protože poslanecký klub Hnutí ANO bude společně s SPD a KSČM hlasovat pro neschválení těch výročních zpráv a dojde k pádu. Určitě si to nemyslím. A já dobře víte, že s Českou televizí taky jsem měl různé problémy. Taky jsem kdysi řekl, že už nikdy k vám nepřijdu. Vy jste taky ne vždycky to vedl korektně.
A já jsem vám odpustil a jsem tady a v podstatě nemám s tím problém. Pane premiére, a no, mohl bych odpustit vám, že nazýváte novináře skorumpovanou pakáží? Myslíte si, že ten výrok po mnoha měsících byl na místě? No, nebo byste se dnes za něj omluvil? Nebyl na místě, ale samozřejmě bylo to v nějaké situaci. A já samozřejmě... Víte co, já jsem byl teďka u mojí homeopatičky, aby mi dala nějaké pirulky. A víte o tom, že existuje homeopatikum na křivdu? To jsem ani nevěděl. Tak vy teď a berete já mám křivdu. Homeopatika na křivdu. Ano, protože já jsem nikdy nebyl agent STB. Nebyl jsem. A konečně už řekněte divákům vaše televize, udělejte jí pořad, co se tady stalo po revoluci. Jak dlouho trvalo otevření svazku STB? 14 let. A co se zatím stalo? 25 tisíc svazků bylo zničeno. Ano, ty praví STBáci tam už nejsou. Zůstali tam jenom ty, kteří byli šikanovaní, jako já. A naše rodina měla 3 emigračky. A já jsem, někdo říká, že jsem studoval v zahraničí. Ne, já jsem se musel vrátit po roku. Jako rukojmí, aby naši neemigrovali. Ano, a zkuste se podívat na skutečné analýzy, jako například dělal analýzu pan Schneider, co se tady vlastně stalo. A co říká pan Schneider? No pan Schneider, to doporučuji každému, nech se podívá na tuto analýzu. Proti Babišovi je vedená cílená a komplexní kampaň. Proč? Žádný soud neřekl, že jsem byl STBák. Neměli bychom to, pane premiére, neměli bychom to... Třikrát jsem vyhrál soud, třikrát jsem vyhrál. A ten ústavní soud, ten ústavní neměli soud... Neměli bychom to teďka... právě teď nechat na slovenských soudech? Ne, počkejte, já to chci protože byste podal dovolání. Ten ústavní soud, ano, jsem podal dovolání a já to znovu vyhraju. Znovu to vyhraju. Díval jste se včera na Českého lva? Nedíval, protože jsem já se studoval podklady. Já mám strašně rád Adelu Banášovou. Podklady a její otec je taky veden jako agent STB. A taky vlastně žaloval a bude se soudit. A takových jsou stovky. Ano? A on taky žaluje. To nebylo o Babišovi. To nebyla náhoda 10 dní před volbami, že ústavní soud na Slovensku rozhodl. A jak jste to tady interpretovali? Dokonce jeden pan Jurečka řekl, že Babiš je definitivní agent. Sprostá lež. Žádný soud nerozhodl, ano. Já ten soud vyhraju, ano. Protože jsem nikdy nic nepodepsal, ano. A protože z STB jsem měl dočinění jenom to, že mi vyčítali, že jsem nevozil ze Syrie fosfáty. A tady demonstrují lidi a říkají, že Babiš je STBák. Je to sprostá lež. Pane premiére, a není určitě, to pravda. Vy určitě znáte tento leták. To je leták, který proti vám publikoval Tomáš Hrdlička, bývalý člen Občanské demokratické strany. Tentýž Tomáš Hrdlička, který jako dárce peněz prezidentské kampani Miloše Zemana seděl na inauguraci. My si můžeme připomenout čtvrteční záběry z Pražského hradu, kde mezi hosty druhé inaugurace, jak už sami vidíme, krom Martina Nejedlého, hlavního poradce Miloše Zemana, byl právě i Tomáš Hrdlička. Člověk, o kterém Andrej Babiš v minulosti hovořil, jako cituji, o kmotrovi, a teď cituji slova z roku 2013. Věci veřejné udělali největší podvod na voličích, protože... Naslibovali boj proti dinosaurům a v podstatě následně se zjistilo, že je to vlastně strana, která byla založena kmotři pražskými Janouškem a Hrdličkou, který dali panovi Bártovi 200 milionů a on jim nějakým způsobem teďka to musí jako splácet. Jak se vám sedělo, protože vy jste se díval po tom sále, jak se vám sedělo a dívalo do obličeje Tomáši Hrdličkovi? Já jsem se díval na moji paní. Vy jste se nedíval? Ne, já jsem se díval na moji paní. Jako, a co říkáte tomu, že Tomáš Hrdlička patřil k čestným hostům té prezidentské inaugurace, byl společně s hlavním poradcem? Pan Hrdlička chodí po Praze a říká, že vlastně má SPD na povel a že vlastně on bude mít nějaký vliv na vládu a tak dále. To jsem už slyšel, já jsem se ptal pana Okamury, on to popírá a pan Hrdlička je samozřejmě kontroverzní jméno. A věříte tomu Okamurovi? Věřím, nevěřím, tak mi to řek a já to neumím posoudit. Pro vás totiž vyjednávání s KSČM a SPD je klíčové.
Prezident republiky Miloš Zeman v tomto týdnu řekl, že je lehce nervózní z toho, jak vyjednáváte. Vy jste v pátek kontroval, že zařadíte dvojku pro vyjednávání. Co konkrétně to znamená? No, jak to bude vypadat dvojka ve vašem? Hned po inauguraci seděli jako tým s panem Brabcem a s dalšíma, který vyjednávají. My samozřejmě nekomentujeme mediálně veškeré ty jednání těch expertů. Možná je to chyba a máte pocit, že nevyjednáváme. Vyjednáváme a chceme to urychlit a samozřejmě teďka vlastně ten případ s panem Ondráčkem, komunisti se k tomu nějak staví, že nám nevěří, ale skutečně oni dobře věděli, že to nechceme. A byla to v podstatě, ano, já tomu rozumím. No, takže v pátek jsem se taky dozvěděl, že stále i ODS u vás, někteří říkají paní Udženy a pan Benda, že blbě vyjednáváme. Ale když sedím s panem Fialou, tak on nechce vyjednávat. Ano, pan Fiala říká, jo, vaše zahraniční politika je fajn, to bychom chtěli s vámi se na tom podílet. Taky jsem zvolal na 15. března, na čtvrtek, na příští týden všechny předsedy, abych je informoval. Chystám se na další Evropskou radu. A já skutečně v té Evropě boju za ty naše zájmy. Seděl jsem s Česmadem, je to důležitá věc. Kdy budete tedy chtít mít ukončená programová vyjednávání s těmi politickými stranami, když chcete zrychlit vyjednávání o vládě? No, zrychlujeme. Samozřejmě jsme závislí na tom, že dostali jsme 11 okruhů od ČSSD, začali pracovat expertní týmy, oni nám zase do programu prohlášení napsali trošku něco jiného, tak si to musíme vysvětlit a říct si od počátku, tohle není možné, s tím určitě nikdy nebudeme souhlasit, takže, ale tam je samozřejmě... Teď mluvíte třeba o karanční době? No ale já jsem jednal se šéfem odboru Duvkem, který přišel vlastně s elektronickou neschopenkou, co se mi celkem líbí, to jsem ani nevěděl, že něco takového je. A víceméně, kdyby to bylo zavedeno a tím pádem by se vlastně předešlo nějakému zneužívání, tak jsem ochoten o tom debatovat, určitě. Vy tedy budete chtít mít ukončené vyjednávání o programu? No, co to, ale my ohledně KSČM a SPD jsme byli relativně blízko. Je tam ten blok s tím referendem z SPD. Přímou demokracii a přímou volbu my určitě jako podporujeme. My to se nám jako líbí. No a z ČSSD vlastně jsme na počátku a chceme to urychlit. A oni jsou jediní, kteří chtějí s námi vyjednávat. Ta ODS nechce. A takže už žádnou nabídku ODS nebudete? Já právě přemýšlím o tom, že asi jim napíšu písemně a aby musíme si to jako promyslet, protože není možné, aby vlastně na veřejnosti oni říkali ne, nejednáte, nechcete jednat a potom, když chceme jednat, tak říkají ne, my s vámi nebudeme jednat, protože naši voliči vás takže znovu oslovíte ODS nějakou nabídku. Protože EET a samozřejmě je to hlavně o tom EET, ale víceméně například ohledně zákazu kouření v našem klubu je debata, teoreticky bychom mohli je podpořit. Takže neexistuje mašinéria KSČM, SPD. Dva zákony, NKU a nominace do dozorčích rad, Piráti, ano, podpoříme. Zdanění církevních restitucí KSČM podpoříme, přímá demokracie SPD podpoříme a například starostové možná taky budou mít nějaký zákon, ale oni nepřišli s námi seriózně vyjednávat, oni i to vyjednání zneužili proti nám. A chcete znovu oslovit ODS s nějakou nabídkou, aby se podíleli na vládě? Přemýšlím o tom, ano, po ty páteční sněmovní přemýšlím o tom, ano. Jaká by ta nabídka měla být? Ne, tak já to nemám ještě. No tak měla by to být asi nabídka o programu a o účasti ve vládě, no. Teoreticky, ano. Že nabídnete nějaká konkrétní počet křesel? Přemýšlím o tom, musím se poradit s kolegy, já nejsem sám, který rozhoduje. Protože Tomáš Lebeda v tomto pořadu před týdnem konstatoval, že vládnete poměrně sebevědomně, byť 3 měsíce vláda nemá důvěru a v otázkách Lebeda pronášel i tato slova. On v podstatě nemá zájem na koaliční vládě, protože by to znamenalo, že část ministerstev nebude mít pod svou kontrolou. Takhle má pod svou kontrolou všechna ministerstva. Takže můžeme říci, že v tuto chvíli vlastně on ten svůj cíl naplnil a teď jenom potřebuje prostě tu drobnost, najít pro něj politickou podporu. Ale to hledání té politické podpory může trvat velmi dlouho. Samozřejmě může to pro něj skončit teoreticky i tím nepříjemným řešením, že nakonec se teda ustaví nějaká podoba koalice. To by samozřejmě asi pro něj bylo trochu horší než ten stávající stav. Ale prostě on už má své jisté. On vládne.
a ke spoustě věcem on parlamentní většinu nepotřebuje. Jste si vědom toho, dlouhé vládnutí v demisi může vám, alespoň podle sociologických výzkumů, které jsme před týdnem tomto pořadu prezentovali, ublížit? Protože veřejnost ví, že dělba moci v demokratické zemi, v liberální demokracii, spočívá i v tom, že existuje vláda jako moc výkonná, vedle toho by měla mít důvěru poslanecké sněmovny, moci zákonodárné. Jste si toho vědom, že čím déle se ta jednání potáhnou, tím více vám to ublížuje? Jsem si toho vědom a samozřejmě chci to urychlit, ale pan Lebeda nemá pravdu. Mít pod kontrolou, já nepotřebuji mít nic pod kontrolou. No stále mluvíte o jednobarevném kabinetu. Ne, já chci, aby ve vládě byli schopní ministři, kteří jsou transparentní, kteří nekradou, kteří nenahrávají peníze pro své stranické sekretariáty a kteří konečně něco i udělají pro lidi. A my pro lidi děláme, tak my tady jsme vlastně řešili důchody. Navýšíme důchody o 918 korun měsíčně. Mohu ještě, ano, pane premiére, se k tomu dostaneme. Ještě k tomu vyjednávání, ať ukončíme tuto část. Vy máte v programu, že snížíte počet členů vlády, respektive ministrů, ze 16 na 13. V současnosti máte 14 ministrů, 14 rezortů. A ve vašem programu je, že chcete sloučit ministerstvo zemědělství s ministerstvem životního prostředí. Dojde k tomu sloučení už ve vaší druhé vládě? My to máme v programu, ale já si myslím, že za stávající situace to není reálné. Není to reálné, není to na stole. My skutečně přemýšlíme o vytvoření fondů, ze kterých budeme financovat investice, to znamená byty hlavně, nejenom sociální, ale startovací, investice do nemocnic, do domovů seniorů, do těch. My chceme skutečně investovat. Já chci mít mega investice. Ano, a my mapujeme a proto chodíme i do kraju a vlastně děláme si seznam. Například nemocnice pod Adamem Vojtěchem chtějí investovat 8,7 miliardy. Byli jsme ve Zlíně, tam chce Zlín 4 miliardy a Kroměříž 500 milionů. Takže kulturní památky. Já v pondělí budu chodit po Praze, budu do Invalidovny, Nová scéna, opera. Ano, a všechno si se píšeme. Ano, a my chceme investice. Vrátíme se tedy k počtu členů ve vládě, bude jich 14, zůstane stávající stav. I když to není bude to vláda na stole, ta fúze. Není to na stole. Bude to tedy jeden z nesplněných slibů z vašeho programu. Není to reálný. Já neříkám, když tam samozřejmě nevím, jaký sestave bude ta vláda, teoreticky to může nastat. My chceme samozřejmě redukovat počet ministerstev. Ale říkáte, že to teď není priorita. Priorita je vlastně, aby ta vláda získala důvěru nebo toleranci a aby skončily vlastně tě dohady a to vyjednávání. To je náš prioritní cíl. Ano, počítáte s tím, že ministrem vnitra zůstane Lubomír Metnar, který měl podobný v vozovkách problém, že byl členem pohotovostního pluku, nebo není Lubomíra Metnara možné srovnávat se s tím Ondráčkem? Všichni, kteří byli tehda v policii, tak tu kariéru museli mít přes ten nějaký pluk pohotovostní. Ano, takže ty, kteří jsou v policii celý život, tak tam byli. Lubomíra Metnara tedy není možné srovnávat se Zdeňkem Ondráčkem. Není to stejný případ. Ale ano, tak pan Ondráček byl v té televizi, ano, udělali z něho ten symbol. Kdyby se byl omluvil, když já mu rozumím, že plnil rozkaz, tak by to bylo jiné. Ale já mám obavu, že to bylo vyloženě jenom, znovu opakuji, že ten Ondráček je tady dlouho, jo? Takže to bylo jenom nějaké taková záminka znovu proti nám. S Lubomírem Metnarem tedy počítáte jako s ministrem vnitra? Určitě ano. Robert Pelikán, muž, který... Ale pane redaktore, já nechci s vámi probírat jednotlivé členy vlády, já se omlouvám. Zkusme se bavit o tom, co ta naše vláda udělá pro lidi. Já mám tady už konečně... Nejdříve mi jenom ještě řekněte jednu věc. Jestli v souvislosti s personálním složením té budoucí vlády očekáváte tlaky prezidenta republiky, protože Robert Pelikán přiznal, že ku příkladu na něj prezident republiky tlačil kvůli vydání ruského hackera Nikulina do Ruska. Přijde vám to jako patřičné, aby prezident republiky tyto věci probíral s ministrem spravedlnosti? Se mnou pan prezident takové věci neřešil a nikdy mi neřekl žádné jméno do vlády. Nikdy. A přijde vám ale ten tlak na ministra vnitra jako správný?
Já to neumím posoudit, já jsem u toho nebyl, když to pan Pelikán říká, nejsem schopen to komentovat. Přijde vám ten tlak správný? Jestli mi přijde tlak správný. Pan prezident vyslovil asi nějaký názor, pokud to pan Pelikán říká a to je všechno. Tak já myslím, že je to kompetence pana Pelikána, jeho výsostní kompetence a on si určitě do těch věcí nenechá mluvit, já mu do toho taky nemluvím a hlavně není to teďka ani jeho kompetence, ale je to v rukách soudu. Soud rozhodne o tom, co se stane s panem Nikulinem. Vy jste říkal, že nepustíte jako hnutí ANO ministerstvo zdravotnictví a ministerstvo práce a sociálních věcí, protože to jsou priority. Pane redaktore, zkusme řešit to, co my děláme pro lidi. No, však to souvisí. No. Zdravotnictví je pro lidi stejně jako ministerstvo práce a sociálních věcí. Ano, proto se vás ptám, platí to, že tyto rezorty nebude... My chceme dát do pořádku rezorty MPSV, to je strašně důležité. Důchody, zneužívání sociálních dávek. Ano, samozřejmě potřebujeme dostat peníze k zdravotně postiženým lidem. Proto platí to, že těchto dvou rezortů se nevzdáte. Ne, určitě ne, protože to je 900 miliard a ty rezorty nejsou v pořádku a my je chceme dát do pořádku. On, předseda nejsilnější odborové centrály v zemi, Josef Středula, protože vy chcete přijít s reformou důchodů, chcete, aby se změnil důchodový systém v České republice, tak při projednávání programového prohlášení upozorňovali odbory, že některé ty body z vašeho programového prohlášení nejsou zcela realistické. Připomeňme si slova Josefa Středuly, která řekl v rozhovoru pro Dnešní otázky. Na straně jedné se slibují navyšování důchodu, což je v pořádku, na straně druhé ale jsou program prohlášení pasáže, které hovoří o tom, že se z důchodového účtu vytáhnou další finanční prostředky, a to v řádech několika desítek miliard korun. A z tohoto navíc ještě oddělit důchodový účet od státního rozpočtu, co si myslíme, že jsou věci, které jdou zásadně proti sobě a nevidíme proto žádný důvod. A jen v program prohlášení najdeme deficit důchodového účtu někde kolem 50 miliard korun. Co říkáte té kritice odborů? Pane redaktore, my máme více těch odborářských centrál a pan Středula je spíš takový ČSSD odborář. Jo? Ale takže to je nejsilnější odborová centrála, to nespochybníte. Pan Dufek je taky důležitá odborová centrála a další. To je druhá nejsilnější odborová centrála. Ale pan Středula tomu nerozumí, protože víte, co se stalo. My máme privatizační účet Fondu národního majetku. Kde je 21 miliard korun, ano. Ne, počkejte, ale na ten účet chodí dividendy z ČSU, z ostatních firm, nebo když něco prodáme. A tenhle účet jsme vždycky používali na to, aby jsme zadotovali rozpočet a hlavně důchody. A co se stalo v roce 2018? No stalo se to, že poprvé je vyšší příjem sociálního pojištění než výdaj na důchody, tudíž podle zákona ty peníze byly zablokovány. Ano? Rozumíme si. Takže ty peníze, které tam jsou zablokovány, těch 21 miliard, patří do toho rozpočtu. Logicky patří. Proč bychom si je tam nechali? Vždycky byly používány na důchody. Takže pan Středula tomu nerozumí. Ano, nerozumí tomu. A my samozřejmě tyhle peníze přece nenecháme stranou. My je potřebujeme dostat do rozpočtu, proto jsme navrhli od 1. ledna 2019, aby šli do rozpočtu. Ano. To jste projednávali ve čtvrtek na vládě. Ano. I prezident republiky Miloš Zeman naznačuje, že má obavy z toho, aby ty peníze aby se neprojedly, protože vy je... Ale vždy se oni neprojedou, vždy dáme tím důchodcům. Ty důchodci mají 12 240 korun. Neměli by Zkuste se dát... si žít za 12 240 korun, když zaplatíte nějaký byt někde, OKD, nebo co, 7-8 tisíc, léky, a proto chceme dát i slevu na jízdné pro ty lidi. Pane, jak mají žít z 12 240 korun? To nespochybňuji. No tak jen vám cituji, a proč by se měli ty peníze tam nechat? Cituji slova prezidenta republiky, který počítalo se s tím, že peníze z privatizačního účtu půjdou na důchodovou reformu. Když se podíváme... Pan prezident byl premiér s panem Grégerem, prodali Transgaz za 135 miliard. Ano. A měl být vytvořen důchodový účet a někdo potom ty peníze zašantročil. A proč teda ten účet nevznikl? Proč ho zrušil pan Klaus, když si bylo tam 89 miliard? A my ho chceme založit proto, aby bylo jasně vidět, kolik skutečně se na důchody vybírá. Ano. A samozřejmě, pokud by se náhodou stalo, že je krize, ano, a že se nám tak nedaří, jakže se nám daří skvěle ekonomicky naší zemi, máme jedny z nejlepších výsledků v Evropě, no tak potom je tam možnost to zadotovat. A my máme jasný... Kdy ten důchodový účet tedy vznikne?
jakému datu bude důchodový? No ten může vzniknout až někde 2020. My musíme udělat tu reformu, ano. Neměl by účet vzniknout ruku v ruce s tou důchodovou reformou. Není to možné z hlediska legislativního času. Není to možné. Víte, kdo mě radí? Mě neradí nikdo vlastně ani z hnutí ANO. Samozřejmě poslanci mají názory. Ale já mám poradce, například pana Fasmana, který radil sociálně, nebo pan Ungerman, ne? A samozřejmě tyto vlastně, to je jasné, že to chceme ten účet. Přece my musíme mít přehled, kolik vybereme peníze na důchody. A teď mi ne... Ano, a my tu reformu chceme udělat. A těch 21 miliard půjde k 1. lednu roku 2020 na ten účet. Ne, takže do rozpočtu. Do rozpočtu, ne na účet. To je fiktivní účet, to je virtuální účet, to je účetnictví, to není cash. Těch 21 miliard cash. Ale ten váš, vy chcete dělat... reálný důchodový účet. Ano, od 1. ledna a tam nepůjde těch 21 miliard. Ne. A nemělo by to jít právě na tento účet, protože Miloš Zeman a všichni premiéři říkali, že ty peníze z privatizačního účtu mají na reformu, na podporu. Ale prosím, až vždycky chodili do rozpočtu a teďka jsme v přebytku, tak podle zákona je to zablokováno. Ten zákon měl být dávno už zrušen. Proč máme ještě zákon o Fondu národního majetku? No nesmysl, že ty peníze se zablokovaly, protože jsme v přebytku a my ty peníze dostaneme do rozpočtu za 19 a zároveň budeme vyjednávat o důchodové reformě, ty skutečný, se zvláštním důchodovým účtem, že chceme samozřejmě se podívat na to, že některé profese lidí nemůžou pracovat do 65 let, že chceme se podívat na hlavně na ženy, které mají nízké důchody, ty starodůchodci, ano, že si zaslouží to rekvalifikovat, ale ta valorizace zůstává, takže to navýšení důchodu od 1. ledna 2019, těch 918 korun je, že každý dostane 540, každý důchodce, plus ten zbytek do 918 dostane vlastně podle toho valorizačního vzorce. Nikdy v historii naší země meziročně nebyly zvýšeny důchody o tolik, co my teďka prosazujeme. Ta reforma, a nech teda řeknou, ano, že nechtějí dát peníze našim důchodcům. To je skandál. Ta reforma penzí je velmi důležitá, protože když se podíváme do třetího pilíře, tak v něm ubývá počet lidí na penzi se státním příspěvkem. V tom třetím pilíři penzijního systému si na konci roku 2017 spořilo 4,47 milionů lidí. Chcete-li 440 tisíc milionů lidí. 4 miliony 470 tisíc lidí. Bylo to o 69 tisíc lidí méně než na konci roku 2016. Přitom v roce 2012 ve třetím pilíři spořilo přes 5 milionů lidí. Znepokojí vás ta čísla, že druhý pilíř nemáme a v třetím ubývá počet lidí, kteří si zodpovědně spoří na penzi? Ne, tak my samozřejmě bychom chtěli v rámci ty důchodové reformy přijít s tím podnikovým vlastně důchodovým připojištěním nebo pojištěním, tak jak je to standardní v Evropě. A samozřejmě je to důležité, protože oprávněně tady se kritizuje, že vlastně odchází 250 miliard dividend do zahraničí, ty firmy tady zainvestovaly, ale samozřejmě my potřebujeme, aby nechali tady víc peněz, nejenom v investicích a možná i podpoře sportu, kultury, ale hlavně i pro ty zaměstnance, to důchodové připojištění a to, já nejsem na to odborník, ale to v rámci toho týmu, který máme, chceme představit a vzpomeňte si, že tady vlastně ta důchodová komise vlastně zasedala 25 let a nic z toho nevypadlo. A my máme velice konkrétní představu. Vypadl z toho druhý pilíř, který pak zrušil. No ano, ale ten druhý pilíř byl samozřejmě pro nějakou vybranou menší část obyvatelstva stál nás 900 tisíc a myslím si, že to nebyl dobrý projekt. Ano? Vy také chcete přijít s tím, že opozice to označuje za populistické, výrazné slevy, respektive jízdné zdarma pro seniory a pro nejmladší věkové skupiny, tedy pro studenty, pro děti a dospívající. Od kdy tento projekt vznikl? No to samozřejmě, já jsem byl inspirován na Slovensku, kde to mají zdarma.
My jsme na tom vedli debatu, protože samozřejmě je to taky o kapacitě vlaků, o tom, jaký je dnešní stav. No, dnešní stav je, že vlastně ty slevy jsou jsou tam tři sazby pro studenty od 15 do 26, to je 25%, od 6 do 15 let, když jdou do školy 62,5%, a pro děti, které nejdou do školy, od 6 do 15, 50%. Takže je to, důchodci nemají vůbec nic. Ano. No a potom jsme samozřejmě zjistili, že železniční spojení má jenom 1663 obcí a my máme 6258 obcí, takže jenom sleva na ty železnici moc věcí neřeší. A samozřejmě dneska v Praze máme obrovský problém. Tady se nestaví byty, nájemné stoupá, takže i mladí mají problém. Takže proto my předložíme na vládu vlastně návrh, je to rozhodnutí vlády a mělo by to nastat od změny toho cestovního řádu, myslím, že 10. června, že dáme všem slevu 75%. Ano, to znamená... Od 10. června, tedy od poloviny. Ano, tak to nějak je. A tenhle systém bude jednoduchý a férový a bude to platit pro všechny důchodce nad 65 let. Oni mají dneska nějaký senior pas, takže nebude žádná komplikace, přijde na nádrži a hlavně ukáže občanku a dostane slevu 75%. A samozřejmě stejný to chceme i pro studenty. To znamená, ale to opatření bude stát poměrně hodně peněz. A počkejte, že jsem nedokončil. A ono s tím, že teda to železniční spojení je vlastně jenom do těch 1663 obcí, tak samozřejmě chceme to i na autobusy. Ano? Takže to bude nejenom na železnici, vlaky, ale i na autobusy, na vlaky a na autobusy. A bude to 75% pro všechny, takže vlastně student ukáže jenom nějakou občanku nebo nevím, nějaký studijní průkaz a dostane slevu. A to si myslím, že je jednoduché. A samozřejmě ty dopravci budou mít možnost některé spoje, které už nejsou jako přeplněné a musíme samozřejmě nakoupit zase vlaky i kraje, tak z té slevy jako vyloučit. A my jsme dospěli k tomuto názoru, protože teď vlastně ty důchodci si musí kupovat senior pass a mají slevu 50% a je to jenom komerční sleva a toto si myslíme, že je nejlepší. A bude to stát 5,8 miliardy. A kde ty peníze vezmete? Peníze vezmeme, pane redaktore, z dalších úspor státu, a rušením například takových nesmyslů jako program Startup na MPO za 1,3 miliardy a vybíraním daní. Já nevím, jestli jste viděl, ale do konce února nárůst výběru DPH, myslím, pokud si to nepletu, byl téměř 17%. Navíc už nikdo nemůže říkat, že je to růstem. Je to tím, co finanční správa dělala. I to EET, které přineslo 6 miliard. Ano. A vy mluvíte o populismu, no kdybych byl populista, tak bych nikdy EET nezavedl a ODS by neměla 11%, ale jenom 6%, ano, a my bychom měli víc. Kdy budete chtít předstoupit před poslaneckou sněmovnu se žádostí o důvěru pro novou vládu? No když budu mít jistotu, že to zvládnem, já už nechci další pokusy. Kdy myslíte, že to časově zvládnete? Pan prezident řekl do konce června, no tak my samozřejmě čím dřív, tím líp. On je teď nervózní, ale lehce z toho, jak vyjednáváte. No, tak já si myslím, nevím, já ho budu informovat, čekám na termín a já mu to budu se snažit vysvětlit. Vrátíte se ještě i k jeho inauguračnímu projevu? Ne, já jsem s panem prezidentem mluvil po tom projevu. Pochválil jste ho za ten projev? Já samozřejmě chápu, já rozumím panu prezidentovi, protože na něj byla strašná kampaň, odporná kampaň. Někdo řekl, že má rakovinu, to jsou fakt jako věci. Byly nějaké polemiky, jestli zemře, nezemře, že zemře 500 tisíc jeho voličů, to jsou jako věci, které jsou jako fakt přes čáru. Takže já lidsky ho chápu, ano. A ty věci je nutné si vyřizovat v inauguračním projevu? Ne, právě že ne. Já jsem čekal jiný projev, on měl skvělý projev v říjnu, když předával ty vyznamenání, to byl úžasný projev. Čekal jsem projev o budoucnosti naší země, že máme z té výročí o potenciálu naší země. No, tak ano, asi jako ta chvíle
byla vhodná na, na jiný projev. Na druhé straně samozřejmě tam... Není to, že právě tyto projevy ženou ale... lidi do ulic a rozdělují českou společnost? Ale já chci jenom říct, že samozřejmě tam přišli poslanci v černém a s nějakými plackami. Tak když teda všichni křičí, máme demokracii, ano, máme svobodné volby, máme demokracii, byl zvolen většinou hlasů, vyhrál volby, tak by to měli respektovat. A to, že odešli, když mě uráží ve sněmovně sprostě, osobně, nadávají mi do agenta, žádný agent jsem nebyl, že jsem zloděj, nikdy jsem nic neukradl, tyhle sprostěrny, a mluví o mojí rodině, tak já tam sedím. Sedím, první dva roky jsem řval, ale už tam sedím jako a vlastně ne, moc to ani nekomentuju. Já jsem vlastně v pátek vystoupil po delší době, aby jsem připomněl ODS, jak se oni chovali v demisi. Ano, prodávali aerovodochody, odpustili Nomuře 100 miliard, Tlustý volal státním zástupcům, chtěl od prezidenta odpustit trestní stíhání a tyhle věci neuvěřitelně skandální. A nám něco teďka říká, že děláme něco špatně. Ne, my se chováme s péčí řádného hospodáře, transparentně. Ano, a myslím si, že všechno umíme zdůvodnit. Budu rád, když a se... ještě jedna věc. Ne, omlouvám se, ano. Protože končíme. Ne, poslední větu. To jsem zrovna. Já chci jenom říct, že šéf GIPSu, pan Murín, je skutečné ohrožení demokracie v této zemi. A když se ty poslanci obeznámí s tím, co napsalo vrchní státní zástupce Olomouci, tak mi dají za pravdu. Ale na to zatím nemáte důkaz, že ohrožením demokracie, a to můžete říct ve čtvrtek před... Ne, já to říkám teďka, protože výborem. Já jsem to četl a dokonce i vaše televize to někde získala, nevím kde teda. A v ten bezpečnostní výbor samozřejmě jsou tam pozváni státní zastupci a oni mají tam, problém. A vy tam budete. Oni mají problém s panem Murínem. Oni mají problém. A proto jsem řekl, že nemá moji důvěru a tam, co je v tom materiálu, je skandál. Děkuji, že jste byl hostem Otázek a věřím, že se uvidíme dříve než za rok. Děkuji Andrej Babiš, premiér v demisi a lídr hnutí ANO. Děkuji, že jste byl hostem, pane premiére. Přepněte si na Zpravodajskou 24, otázky tam pokračují. Přítomnost a budoucnost pacienta. Pozvání k diskuzi o stavu zdravotnictví přijali ministr v demisi Adam Vojtěch, lékaři Pavel Pavko a Marek Hilšer. Pokračujeme po stručných zprávách na ČT24.